Krásný den, vítám vás u sledování druhé části online koncertu čerstvých absolventů online kurzu hry na klavír pro dospělé začátečníky, který začínal v zimě roku 2024. Tohoto běhu kurzu se zúčastnilo naprosto neuvěřitelné množství studentů, měli jsme přes 220 aktivních studentů a skoro 60 z nich se rozhodlo podělit se o své dovednosti nově nabité, pianistické právě na tomto online koncertě. Vzhledem k tomu, že jsme dostali 59 přihlášek na koncert, tak jsme se rozhodli koncert rozdělit na dvě části, aby to bylo trošku poslechově zajímavější, aby to nebylo takové dlouhé jedno video, aby to pro vás bylo lepší na orientaci mezi jednotlivými nahrávkami, mezi jednotlivými studenty. A já vás nyní vítám u poslechu právě té druhé části absolventského koncertu a musím říct, že opravdu je to prostě báječné. Jsem nadšená letošní aktivitou studentů, jejich obrovským nasazením, nadšením, pečlivostí, pílí, energie, kterou vložili do kurzu a do svého cvičení. A tady vidíte část z nich, část našich absolventů, jak se dokázali naučit hrát za pouhé 2 měsíce v kurzu o začátečníky, přičemž většina našich studentů začínala s námi opravdu úplně od začátku, nikdy předtím na klavír nehráli, takže opravdu ten pokrok a ty výsledky jsou naprosto neskutečné. Já všem moc gratuluju a přeju vám, ať vás hraní na klavír baví a ať vás ta radost z toho hraní nikdy neopouští. Krásný poslech. Ahoj, dobrý den, tady Betty Maštalířová. Já vás všechny moc zdravím a hlavně Evičku Lorenz, naší paní učitelku z online kurzu pro začátečníky a taky její úžasný tým lektorek, který nás všichni provázeli, mě i mé spolužáky, 2 měsíce na cestě dobrodružství od začátečnických krůčků ke klavíru přes naučení se základu až k prvním skladbičkám. Jsem strašně moc ráda, že jsem ten kurz absolvovala, protože jsem vždycky měla před klavírem velký respekt a bála jsem se toho velkého nástroje, ale přitom mě velmi přitahoval a chtěla jsem se na něj naučit. A hlavně se na něj naučit hrát s radostí a lehkostí a nadšením, tak jako to dělal můj dědeček, po kterém jsem zdědila tenhle ten úžasný nástroj, který je víc než 70 let starý. A nejenže tak je hodně starý, ale ještě díky kurzu Evičky a mému snažení se tam, se mi stal kamarádem. Což je pro mě obrovský dar, který jsem v životě nečekala, že získám. A tak já bych ráda ti, Evi, i tvému úžasnému podporujícímu a laskavému týmu poděkovala 2 skladbami, které jsem si na dnešní online koncert vybrala. A to je od Jacquese Offenbacha Cancan a od tebe, Evy, Etídu G-dur. Přeju vám úžasný zážitek, příjemný poslech a snad i kouzelné chvíle se mnou u klavíru, které takhle já prožívám vždycky, když k němu sedám. Dobrý deň, pozdravujem všetkých, ktorí ste sa rozhodli pozerať na náš záverečný koncert.
Prehru na klavír pre začiatočníkov. Volám sa Daniela, som do Slovenska, presnejšie z Košíc. Na klavíri som nikdy nehrala. Ako malička som skúšala na akordeóne, ale ako malička mi bol ten akordeón trochu veľký, takže som prestala, pretože to bola jedna vec, aj pretože tam, kde sme bývali, nebola umelecká škola, takže ma to nemal kto učiť. Venujem sa skôr spevu, spievam v zbore už dlhé roky, spievam z nôt, takže noty som ovládala, len mi vadilo, že si to neviem aj zahrať. Tak som si kúpila klávesy, lenže len tak ako samou je to dosť ťažké. Vedela som si vybrnkať tie časti, ktoré som potrebovala si doma zopakovať, ale to bolo všetko. Keď sa objavila ponuka Evičky Lorencovej na Facebooku na mini kurz hry na klavír, tak som si povedala, no čo o klavesi mám, tak vyskúšam. A vyskúšala som. Zistila som, že Evička z toho mini kurze, čo mám pocit, že trval asi týždeň, nás naučila tak veľa a tak jednoducho, dokonca som sa naučila aj noty v basovom kľúči, ako to vyzerá, kde sú, ako ich zahrať, čo som bola veľmi rada. Takže potom, keď som mohla ísť ďalej, otváral sa kurz pre začiatočníkov, tak som vôbec neváhala a išla som do toho. Evička má tú schopnosť, že vie veľmi jednoduchým, prirodzeným spôsobom vysvetliť aj ťažké veci. Keď som sa pozerala do nôt, tak som si pomyslela, no tak toto ja nikdy nezahrám. Ale ona nám to vysvetlila tak jednoducho, tak logicky, že pre nás to už potom nebol problém zahrať, nie sme to vedeli zahrať. Takže veľmi dobre, to má zorganizované, aj čo sa týka toho kurzu, aj stále sa nám venuje, venujú sa nám aj jej lektorky, ktoré sú v jej týme. Nikdy nie sme sami, vždycky sa vieme opýtať, vždycky dostaneme odpoveď. Takže celková organizácia toho kurzu sa mi veľmi páči. Takže čo ďalej? Teda som skončila kurz pre začiatočníkov, už som sa prihlásila do kurzu premiérne pokročilých a dúfam, že budem vedieť hrať lepšie. Dovoľte, aby som vám teraz zahrala, čo som si vybrala z tých vecí, ktoré sme sa učili. Vyučili sme sa strašne veľa vecí, no takže som si vybrala niektoré, tak dúfam, že sa vám budú páčiť. Príjemný posluch.
Dobrý den, jmenuji se Eliška Chlapcová a pro koncert jsem si vybrala etídu C-dur a Dobrou noc, má milá. Dobrý den, přátelé klavírní hudby, jmenuji se František a dovolte mi, abych vám prezentoval výsledek své účasti v dvouměsíčním klavírním kurzu. Z repertoáru jsem vybral dvě drobné skladby. Ahoj, jmenuji se Iva. Všechny vás moc zdravím. Děkuji tobě, Evi, za to, jaké kurzy pro nás děláš, s jakou podporou, kvalitou, pochopením, lidskostí. Je to skvělý. Člověk se za pár týdnů naučí tolik. Nikdy bych nečekala, že to bude mít takové výsledky. Takže se tímto těším na pokračovací kurz. A ráda bych moc poděkovala své rodině za podporu, hlavně svému manželovi za lásku, toleranci. Přeji všem příjemný poslech. Mějte se moc hezky. Thank you.
Ahoj, všechny vás zdravím. Děkuji celému týmu Evičky za to, jak se o nás staral a jak nás holky krásně podporovaly. A hlavně, Evičko, moc děkuji za to, že jsi vůbec udělala tenhle skvělý projekt. Plníš přání spousta lidem, celoživotní sny a tu energii a tu radost, kterou do toho vkládáš, to je něco úžasného a já ti moc děkuji. Doufám, že se brzo uvidíme i v dalším kurzu a teď si to užijte. Dobrý deň, moje meno je Jana Bojkovská. Je mi cťou, že môžem hrať na online koncerte. Ešte pred 10 týždňami som vôbec nevedela, ako sa hraje na klavír a dnes už dokážem použiť aj pedál. Veľká vďaka Evičke a jej týmu. Ďakujem. Ahoj Evičko, ahoj všem, jmenuji se Jarmila Zajíčková. Na klavír jsem začala hrát až s Evičkou, nikdy předtím jsem na klavír nehrála. Zlomovým bodem pro mě byla moje dcera, která už od 2 let jak si mlátila do toho dětského pianka a mně přišlo líto, že jí vlastně na to pianko nemůžu zahrát nějakou třeba hezkou ukolíbavku, tak jsem se rozhodla to změnit. To, co uslyšíte, tak je opravdu výsledek nějakého osmitýdenního mýho snažení od bodu 0, kdy jsem na klaviatuře ani nevěděla, kde je C. Tak si to snad užijete. Ahoj. Thank you.
Takže já chci pozdravit všechny lektorky a také všechny spolužačky a spolužárky. Lektorkám bych rád poděkoval za všechnu péči, kterou nám v celém kurzu věnovali. A spolužačkám a spolužákům bych chtěl popřát, ať se jim na jejich klavírní cestě dobře daří. Ať vám hraní na klavír přináší radost. Ahoj, jmenuji se Lucie Klein a ráda bych vám zahrála, co jsem se naučila u Evičky v kurzu. Jako malá jsem asi nikdy nechtěla hrát na klavír, ale pozdější časem jsem nastoupila do práce, do školky, kde se hraje na klavír docela často a strašně se mi to líbilo, tak jsem si říkala, proč zrovna já bych si to nemohla naučit. Takže poslouchala jsem hlavně svou kolegyni Verunku. A díky vlastně asi tomu, jak krásně hraje, tak mě to prostě tak namotivovalo, tak jsem si koupila své první piano. No jenomže jako samouk mi to na to moc nešlo hrát, tak jsem se rozhodla, že se přihlásím do klavírního kurzu k Evičce Lorenz. A tam jsme to spolu zvládli, naučila mě základy hraní a pokračujeme dál. A teď vám tedy ukážu, co jsem se naučila. Chtěla bych vás všechny moc pozdravit. Zdravím všechny spolužáky a především Evičku Lorenz a celý její tým. Jmenuji se Marta Veselá a na kurz klavíru jsem se přihlásila, protože už od dětství jsem toužila hrát na klavír. Ale díky negativní zkušenosti ze základní umělecké školy, kam jsem chodila na klavír, jsem velmi zanevřela. Kvůli častému křiku učitelky a srážení, že se hrát nikdy nenaučím. Teď více než po 20 letech mi Evička znovu otevřela cestu ke klavíru a za to chci Evičce moc poděkovat, protože jsem našla radost ze hry na klavír a nyní bych vám chtěla zahrát dvě skladby, které jsem si připravila. Thank you.
Jmenuji se Mirka, chtěla bych pozdravit všechny svoje klavírní spolužáky, tým skvělých lektorek a naši báječnou Evičku. Dobrý den, jmenuji se Petra Suchopárková, zdravím všechny spolužáky a chtěla bych poděkovat celému týmu Evy Lorenz za to, co mě naučili v kurzu pro začátečníky. To bych vám teď chtěla předvést. Ahojte, volám sa Zuzana. Na tento krásny hudobný nástroj som sa začala učiť hrať vo februári tohto roka. Pod vedením Evičky a jej skvelého týmu všetkým veľmi pekne ďakujem. Pozdravujem svojich spolužiakov a prajem príjemné počúvanie. Thank you.
Thank you.